paní doktorko, slovy nehledanými. Proč vy se podílíte na té osvětě ohledně jiného pohledu na koronavirus, na opatření a především vy jako viroložka? Já jsem lékařka, jsem klinický mikrobiolog a jsem taky virolog. Ano, virolog. To se nepřesmyčkuje. Vy nejste viroložka. Tak mně se to nelíbí, ty ženské tvary, tak já spíš používám ty původní, no. Dám mužům se ženské tvary líbí. Paní doktorko, prosím vás, já se vás zeptám, vy jste se vyjadřovala, proč vlastně pozitivita při testování má informační nulovou hodnotu. Proč je vlastně tak trochu bezcenná a dokonce vy hovoříte o zbytečných nákladech? Tak já neříkám, že ty testy mají nulovou informační hodnotu. Oni mají mizivou informační hodnotu za té situace, kdy se vytrhují z kontextu, kdy se oddělují od pacienta a kdy se hodnotí jenom sami o sobě. Protože ty testy PCR, které se provádějí, jsou samozřejmě velmi důležité v rámci nějakého diagnostického algoritmu, ale jsou to jenom jeden z mnoha střípků, které nakonec složí tu konečnou diagnózu. A tady bohužel se děje to, že tady tento jeden test je vytržen z kontextu a je mu přisouzena jakási absolutní pravda, jo? Což je úplně špatně. To je prostě v rozporu se vším, co dosud jsme v medicíně znali a jakým způsobem jsme se jako lékaři v medicíně k těm výsledkům těch různých testů chovali. Ty testy samozřejmě jsou důležité v té diagnostice, bez nich bychom se asi nikam neposunuli. Nicméně je třeba je umět správně interpretovat a správně se vykládat jejich význam. A to se bohužel teďka neděje. Teďka ty testy se provádějí lidem bez ohledu na to, jestli mají nějaké příznaky, jaké mají příznaky. Dělají se v podstatě izolovaně, protože představte si, že člověk, který má jakési příznaky, i ten, který třeba má nějaké příznaky, tak ty stejné příznaky mohou být způsobeny celou řadou různých jiných infekčních činitelů, nejenom tady tímto jedním koronavirem. Ale jakmile ten člověk přijde s pozitivním testem na SARS-CoV-2, tak se udělá diagnóza a po něčem dalším už se nepátrá. A velice snadno se může stát, že se kvůli tomu přehlédne nějaký další problém, protože prostě už se po žádných dalších původcích té případné infekční nemoci nepátrá, což já si myslím, že je chyba, protože ani ten pozitivní test nevylučuje, že u toho pacienta probíhá nějaké jiné onemocnění nebo nějaká jiná infekce. Děkuju. A to je právě ten problém, který já v tom vidím, že prostě ten náhled na tu situaci a to, jak my s tím zacházíme, s těmi diagnostickými testy, je prostě chybný. Rozumím. Proč je pozitivita přes PCR test automaticky chápaná jako nemocnost? Uvádí se to tak? No, já nevím, jestli nemocnost, ale bere se to jako, že je to případ. Jo, jakmile má někdo pozitivní test PCR, tak se z něho udělá případ. A ten se potom zanese do statistik, ten potom my můžeme sledovat online v různých grafech, každý den se to aktualizuje, na základě těch nových případů se potom na základě toho se odvíjejí různá další prostě opatření a v podstatě je to i takovým určitým nástrojem šíření strachu v té populaci, protože lidi vidí, že počet případů je neustále vysoký, ne, to narůstá, stoupá, klesá a jakoby z těchto čísel, z těch případů se vlastně potom odvíjí všecko další, co na to navazuje. Restrikce. Ty restrikce, různá ta opatření, zákazy, příkazy. A to všechno vlastně, co tu společnost prakticky paralyzuje, že jo? A co úplně jako naprosto zásadním způsobem změnilo náš dosavadní způsob života. A všecko je to postavené na těch případech. A ty případy jsou postavené na pozitivních testech, což je jako naprostá zkratka, ale jako špatným směrem, špatným způsobem. Došlo k jakémusi obecnému zmatení, nebo proč se i odborná jako prostě veřejnost a lékaři takhle chovají? Co se stalo? Co se stalo? Já nevím, jako proč tomu takhle je, ale jako obecně, když uděláte ten PCR test a máte pozitivní výsledek, tak ten výsledek může znamenat více věcí. Buď to může znamenat, že ten člověk skutečně má nějakou aktivně probíhající infekci, ať už příznakovou nebo bezpříznakovou, ale může to taky znamenat to, že tu infekci prodělal už před delší dobou, protože jak se ví už dneska, myslím si, že o tom není nejmenších pochyb, že zkrátka, když proděláte jednou tuhletu infekci tím koronavirem, tak může vám ten pozitivní PCR test vycházet ještě i několik týdnů nebo dokonce měsíců poté. Přitom už dávno žádnou infekci ve svém těle nemáte, tu infekci jste překonal, jste vůči ní imunní, ale přesto, když v této fázi vás někdo náhodně jako zdravého člověka testuje pozitivně, tak vám prostě dají to razítko, to označení toho nemocného, dají vás do karantény, začnou se pátrat a vyšetřovat, testovat, trasovat vaše kontakty. A celé tohleto kolečko jede dál a to je prostě a takhle to jde pořád do kolečka, jo. Paní doktorko, cítím to správně, že vás to tak trošku hněte, archaicky řečeno, nejen profesně, ale i lidsky? No tak určitě, mě to prostě vadí, jo. Mě to prostě vadí, že se k tomu tímto způsobem přistupuje. Že jsme vlastně rezignovali na léty ověřenou medicínskou praxi, kterou jsme se učili na medicíně, kterou všichni lékaři doteďka nějakým způsobem prováděli v praxi a najednou všichni k tomu začínají přistupovat úplně jinak. Jo? Není vůbec výjimkou, že lékař stanoví diagnózu jenom prostě po telefonu, jo? Že lékař vlastně neordinuje, protože z nějakého důvodu ordinuje jenom po telefonu, ten pacient mu zavolá, že má jakési příznaky, tak ho pošle na test, po telefonu mu doporučí nějakou léčbu, aniž by toho pacienta vůbec viděl a vyšetřil. Což si myslím, že je naprosto zásadní chyba a tohle by se vůbec nemělo stávat, že jo? Protože samozřejmě může tam potom dojít k nějakému pochybení, k přehlédnutí nějakých závažných příznaků nějakého onemocnění, které ten člověk má a může dojít k chybné léčbě a k poškození toho pacienta. A to si myslím, že je špatně, že by se prostě nemělo stávat. Ti lékaři by měli postupovat tak, jak byli zvyklí postupovat doteď, že od pacienta vyslechnout, dělat anamnézu, dělat mu klinické vyšetření, na základě toho vyslovit hypotézu, o jaké onemocnění by se mohlo jednat a stanovit, rozhodnout se, jaké testy, jaká vyšetření tomu pacientovi se udělají. A teďka se jde od druhého konce. Nejprve se udělá test a potom se jedná nějakým způsobem, že? Vy sama jste se vyjádřila, že vlastně takzvaně, nebo tak říkajíc ve jménu koronaviru, dochází k vytlačování medicínskému, vytlačování jiných virů, například rinoviru. Často původcem zápalu plic u malých dětí nebo starších lidí. Tak ty rinoviry jsem zmínila spíš jenom jako takový příklad, jo? To ne, že bych tomu přisuzovala nějaký větší význam než jiným virům, ale jenom jsem tím chtěla říct, že kromě SARS-CoV-2 koronaviru existují desítky dalších virů a dalších bakterií, které mohou rovněž způsobovat různé infekce dýchacích cest a v zásadě ty ostatní viry my prakticky v těch laboratořích dneska vůbec nevyšetřujeme. Jo? My vyšetřujeme 100 000 vzorků na SARS-CoV-2, ale třeba jenom jednotky nebo desítky vzorků na ty ostatní viry, což je naprostý nepoměr. A pokud by v současné době tady běžela třeba nějaká jiná infekce, tak se to vlastně vůbec nedozvíme, protože ty testy se nedělají. Není to snadná otázka, respektive otázka snadná je. Ale odpověď ne. Paní doktorko, proč se to děje? Tak asi je takhle nastavená ta společnost. Jo, je to, protože ty 100 000 těch vyšetření ve většině případů asi úplně neindikují ti lékaři ze svého vlastního rozhodnutí, ale indikují to na základě nějakého politického rozhodnutí spíše, nebo na základě nějakých doporučení a na základě pokynů třeba z těch orgánů ochrany veřejného zdraví. Takže není ten vlastně ten zdroj nebo ta indikace těch vyšetření není taková, jako byla dřív. Že dneska ta vyšetření indikují lidé, kteří dříve to neindikovali, ty vyšetření. Že to je prostě jenom na základě takového, jak bych to řekla, takové vlny prostě. No, jako vlny. Prostě korona, vlna, vlní se společností. No tak víte, že to tak je, že prostě je na to tlak, aby se vyšetřovalo čím dál víc, že mluví o tom politici, že je třeba vyšetřovat víc a ještě víc, až úplně nejvíc. Jaký máš? Jako já nevím, kde je ten limit, jako jo, kde už toho bude dost, toho vyšetřování. Já mám pocit, že nevím, tak jako my vyšetřujeme víc, než se vyšetřuje v sousedních zemích a v těch sousedních zemích se taky vyšetřuje enormně, ale u nás se vyšetřuje ještě víc, třeba než v Německu, v Rakousku nebo v dalších těch okolních státech. Ale že by to vedlo k nějakému potlačování té epidemie u nás, to teda opravdu jako tak nevypadá, že jo. Takže prostě to k tomu nevede, to neovlivní průběh té epidemie, jestli my budeme masivně testovat bezpříznakové lidi, kterým nic není a který pravděpodobnost, že se tam něco zachytí, je naprosto mizivá. A že to nějakým způsobem ovlivní tu epidemii, no tak o tom taky velice silně pochybuju. V podstatě se to ani neukázalo, že rok už to tady děláme. Rok už běží tady ten experiment toho masivního testování bezpříznakových lidí, ale že by to nějak potlačilo tu epidemii, tak to asi všichni vidíme, že se to nestalo. Paní doktorko, děkuju moc. A na závěr poslední otázka. Co byste, prosím, doporučila lidem jako prevenci, případně včetně dobré nálady, zdravého způsobu života a posilování imunity přírodními prostředky? Pušuju vám do řemesla, pušuju do řemesla. Jako prevenci čeho myslíte teďka? No, prevenci zachování duševního zdraví anebo zachování jako fyzického zdraví? Jako ono to spolu trošičku souvisí, trochu moc. No tak, že jo, zachovat si zdravý rozum, používat svůj vlastní rozum, nenechat se ovládat strachem a propagandou a taky nějakým způsobem si srovnat životní hodnoty, že jo, uvědomit si, co pro nás je tou životní hodnotou. No a potom samozřejmě pro uchování zdraví, ať už duševního, tak i tělesného, tak je důležité prostě zachovat si zdravý životní styl, obklopovat se dobrými lidmi, přáteli, chodit do přírody a prostě vytěsnit ten strach ze svého nitra. Jste optimistka nebo pesimistka? No, mě se to tak střídá v takových vlnách. To asi nám všem. Paní doktorko, moc děkujeme a díky, že jste se podělila. Nemáte za co. Tak ať se daří a ať je lepší čas. Taky vám to přeju, no, nám všem. Děkuju. Děkujeme.